Wilson Clash. Vím, není to žádná novinka, ale slíbil jsem, že udělám samostatné video na tuto raketu, a to nejenom proto, že si myslím, že to zaslouží, ale hlavně proto, že právě na tento model raket mi od vás chodí nejvíc otázek. V dnešním videu si položíme zásadní otázku. Je raketa Wilson Clash tou nejlepší raketou pro rekreační hráče? A pokud si vzpomenu, tak na závěr videa na tuto otázku i odpovím. A na konci najdete i soutěž, kterou děláme společně se Sportobchodem, ve které jeden z vás nebo jedna z vás vyhraje raketu Wilson Clash. Tak vydržte až do konce. Jsem Zdeněk z tenisového blogu a dnes se podíváme na rakety Wilson Clash. Pro koho jsou vhodné, pro koho nejsou, anebo jaký výplet do nich doporučuji. Toto video nemá být recenzí na rakety Wilson Clash. Ty si můžete přečíst na mém blogu. A proč dělám video na rakety, které jsou 2 roky staré? Začnu trošku obšírněji. Každá nově představená raketa je podle výrobce inovativní, má nové technologie, dává míčům více energie i přesnosti. Ale z mých pocitů při testování těchto raket poznávám, že ten rozdíl mezi předchozím a novým modelem není nijak velký a rozhodně se nedá mluvit o nějaké převratné novince. Stejně skeptický jsem byl, když Wilson představoval rakety Wilson Clash, kde tyto fráze zazněly také. Wilson vydal i propagační video, kdy s raketami Wilson Clash hráli světoví hráči jako Federer nebo Dimitrov a po prvních úderech z sebe vydali obdivné wow. Ale jiná reakce se asi ani čekat nedala, protože to video dělal Wilson. Pochopil jsem, že rakety Wilson Clash jsou opravdu inovativní až tehdy, když jsem si je poprvé vyzkoušel. Po pár úderech jsem ze sebe nevydal obdivné wow, ale jiné české jadrnější slovo, které teďka nemůžu publikovat, ale mělo v podstatě stejný význam. Jak jsem říkal, toto video nemá být recenzí na rakety Wilson Clash, takže tady nebudu zdlouho popisovat její vlastnosti nebo parametry, ale vyzdvihnu jen ty nejzásadnější. Tím prvním je pružnost rámu, která je na hodnotě 55 RA. Abych to přirovnal, tak průměrná raketa oblíbená u rekreačních hráčů má to RA kolem 63-65. Někdo z vás určitě má i raketu Babolat Pure Drive, která je asi nejtvrdší a ta má hodnotu 72 RA. Z toho je patrné, že rám rakety Wilson Clash je opravdu hodně pružný. Výhodou takto pružného rámu je to, že je šetrný k ruce. Ta hra s ním je pohodlná, dává míčům více energie, a navíc odpustí i nějakou tu nedokonalost při úderu, při technice úderu. Velkou nevýhodou takto pružného rámu je nepřesnost. Přece jenom ten rám, jak je pružný, tak té přesnosti moc nedává. Ale Wilsonu se podařilo skloubit takto pružný rám s dostatkem přesnosti a kontroly. Jasně, ta přesnost nemůže být stejná jako u raket Wilson Pro Stav nebo Head, Speed, Prestige nebo Babolat Pure Strike, ale právě ta kombinace dvou v podstatě neslučitelných vlastností, což je pružný rám a v celku slušná přesnost, je raketa Wilson Clash unikátní. A tyto 2 vlastnosti doplňuje ještě třetí, a to je vyvážení. Většina raket pro rekreační hráče nebo začátečníky je vyvážená směrem do hlavy. To nám potom poskytuje pro náš úder více energie, ale na druhou stranu to má nevýhodu, že ta raketa není tak snadno ovladatelná. Rakety pro pokročilejší hráče jsou naopak vyvážené spíše na střed anebo do držátka a tím pádem se snáze ovládají. Má to samozřejmě nevýhodu, a to je to, že musíme mít zvládnutou techniku úderu a slušný švih zápěstí. Nějak ten balonek prostě nepoletí. Další výhodou raket Wilson Clash je, že mají velký sweet spot. Je to ideální bod úderu. U raket, které jsou pro pokročilejší hráče a mají menší hlavu rakety, tak ten sweet spot je menší. A tím potom jsou ty údery přesnější, ale musíme trefit úder nebo míček přesně tím bodem úderu. Pokud trefíme trošku někde mimo sweet spot, tak ten balonek poletí bůh ví kam. A právě Wilson Clash, i když nemají nějak zvlášť velkou hlavu, tak ten sweet spot je opravdu velký a ta hra s nimi je potom mnohem pohodlnější, příjemnější a odpustí nějakou tu nedokonalost. Další skvělou vlastností raket Wilson Clash je to, že míčkům dávají hodně spinu. A právě díky této rotaci jsme schopni hrát míče výše na cítí a spíš spadnou do kurtu a my tak uděláme méně chyb, což asi většina z nás chce.
A i já, který hraje ty údery spíš napřímo, tak s kleškou jsem měl toho spinu v úderech opravdu hodně. A abych to shrnul, tak Wilson Clash je unikátní v tom, jak neskutečně dobře dokázala zkombinovat dvě v podstatě neslučitelné vlastnosti, a to je pružný pohodlný rám a přesnost a stabilitu. K tomu dodává ještě ingredienci, která se jmenuje ovladatelnost, snadná ovladatelnost. A právě kombinací těchto tří vlastností je ta raketa výjimečná a neznám žádnou jinou, která by tak dobře kombinovala tyto vlastnosti. A právě tou kombinací těchto vlastností se stává velice univerzální a vhodnou pro velice široké spektrum hráčů. A dostávám se k tomu, pro koho rakety Wilson Clash nejsou vhodné. Je to pokročilejší, náročný rekreační hráč, který vyžaduje od rakety maximální přesnost a cit. Takový hráč už ví, co mu sedí a vybere si radši náročnější raketu, která není tak šetrná k ruce, ale poskytuje maximum přesnosti a stability. Takové rakety jsou třeba Wilson Prostav nebo Babolat Pure Strike, Technifiber T-Fight nebo Head Speed nebo Prestige. To jsou rakety, které poskytují maximum přesnosti nebo hodně přesnosti, ale jsou to náročnější rakety, které úplně moc neodpustí při technice úderu. To je příklad, pro koho raketa Wilson Clash není vhodná. Tam by byl ten krok zpátky v té přesnosti znatelný a ten hráč by se s tou raketou asi úplně neskamarádil. A dostávám se k tomu, pro koho rakety Wilson Clash jsou vhodné. Jak jsem říkal, to spektrum je opravdu široké, od úplných začátečníků až po ty hodně pokročilé a trenéry. Začnou u těch začátečníků. Ti si většinou vybírají rakety, které mají větší hlavu rakety, které jsou lehčí a jsou většinou levnější. Což není úplně ideální. Ty levnější rakety jsou dělané z materiálu, které nejsou úplně příjemné na hru. Navíc rakety s velkou hlavou a s menší váhou jsou vyvážené do hlavy, jak jsem říkal, a taková raketa se hůře ovládá. Raketa Wilson Clash má vyvážení do ruky, takže se s nás ovládá, má neskutečně pružný rám, takže šetří ruku, odpustí nějakou nedokonalost při úderu a navíc díky velkému sweet spotu tak můžeme trefit balonek klidně trošku mimo střed a pořád poletí tam, kam chceme. A právě těmito vlastnostmi je ta raketa skvělá pro začátečníky, nebo ji doporučuji začátečníkům, protože nám ten tenis nebo začátky s tenisem hodně ulehčí. Ano, ta raketa je trošku dražší než ty levnější modely, ale vyplatí se nešetřit a ta kleška nám v začátcích rozhodně pomůže. Další skupinou jsou rekreační hráči všech pokročilostí tenisové dovednosti. Jak jsem říkal, někdo, kdo je ambiciózní, kdo se chce zlepšovat, komu jde hlavně o přesnost, tak si vybere nějakou náročnější raketu. Ale pro všechny ostatní je raketa Wilson Clash dobrou volbou. Jak jsem zmiňoval v tom videu nejlepší rakety pro rekreační hráče, tak je hodně podobná jako Babolat Pure Drive nebo Technifiber T-Fight 300, jenom je pohodlnější, pružnější, nemá úplně tolik přesnosti jako tyto zmíněné rakety, ale tím ostatním se jim vyrovná a proto si myslím, že je vhodná pro široké spektrum rekreačních hráčů. Zejména pro ty, kteří si tenis chtějí nějak usnadnit, ulehčit. Díky tomu pružnému rámu a většímu sweet spotu je ta hra s raketami Wilson Clash opravdu pohodlnější. Je šetrnější k ruce, takže je vhodná i pro ty, co je třeba bolí ruka nebo začíná bolet ruka. Je to takový předstupeň před zdravotními raketami anebo před 14 nebo 3 týdenní pauzou, pokud máme nějaký zánět třeba v loktu. S raketami Wilson Clash jsem to odehrál opravdu hodně a i když normálně mám rakety Wilson Prostav RF97, které jsou úplně z jiné váhové kategorie, tak bych se nestyděl nebo nevadilo by mi dlouhodobě hrávat s raketami Wilson Clash. Jasně nejsou tak přesné jako ty Wilson Prostav, ale i pro mě, co by maličko pokročilejšího hráče, jsou úplně v pohodě a nejenom u základních úderů, ale třeba i na volejích, anebo u slajzovaných úderů jsem s nimi nebo nemám s nimi žádný problém. Tak i toto je vlastně známka, že fakt ty rakety nejsou jen pohodlné rakety pro pantáty, co po kurtu jen chodí a občas toho balonku plácnou, ale i pro ty náročnější, kteří chtějí
Dostatek přesnosti, kontroly, hodně spinu, ale zároveň šetrnou raketu k ruce. A jakou verzi raket Wilson Clash si vybrat? Většina nebo hodně rekreačních hráčů má strach z raket, které váží kolem 300 gramů a víc. A říkám, že to je škoda. Ty rakety, které jsou kolem 300 gramů a víc, tak jsou vyvážené do ruky a pak se nezdají tak těžké, jak doopravdy jsou. Takže pokud jsme chlap, který nemá nějaké zdravotní problémy, tak bych se rozhodně nebál rakety Wilson Clash 100, která váží 295 gramů. Jsem si jistý a mám to ověřeno, že ji zvládne opravdu v podstatě každý rekreační hráč. Pokud nemáme tolik síly, tak můžeme šáhnout po verzi Clash 100L. To platí pro ženy, kde bych právě doporučoval verzi 100L, případně 108, ale to je pro opravdu začátečnice. Pro ty pokročilejší hráče rozhodně doporučuji verzi 100 Pro, která se dříve jmenovala 100 Tour, anebo verzi Clash 98. Obě rakety váží 310 gramů, ale neděste se, mají vyvážení 306 mm, což je vlastně o 1 mm více, než je má Wilson Prostav, takže ta ovladatelnost je opravdu úžasná, snadná a ta váha není ani moc znát, takže pokud jste pokročilejší a chcete více té přesnosti, více stability, více energie, tak rozhodně volte Wilson Clash s váhou 310 gramů. A potom je na vás, jak moc jste pokročilí a jak moc chcete přesnosti, a potom bych volil mezi tou verzí 100 Pro a 98. Ta verze 98 samozřejmě má trošku menší sweet spot, ale je o něco přesnější. Nejčastější otázkou od vás ohledně raket Wilson Clash je, jaký výplet do nich dát. Je to celkem velké téma, protože sám Wilson doporučoval nebo doporučuje do těchto raket výplet Luxilon Smart. V době, kdy představil raketu Wilson Clash, tak byl výplet Luxilon Smart čerstvá novinka. Opět to měl být inovativní výplet, který se má přizpůsobit hře každého hráče. Jeho zvláštnost je i to, že maximální doporučené pletení je pouze 22 kg. Pokud napleteme tento výplet na víc kilo, tak ztrácí ty svoje vlastnosti a pak je to škoda. Tím, jak je ten výplet opravdu hodně pohodlný, hodně pružný a ještě napletený na málo kilo, v kombinaci s tou raketou Wilson Clash, která má hodně pružný rám, je to fakt jako už spíš zdravotní raketa, ale té přesnosti tam nebude moc, takže tuto kombinaci já moc nedoporučuju, nebo nedoporučuji těm, kteří jsou pokročilejší a chtějí více přesnosti. Výplet Luxilon Smart je pro ty, co právě už mají problémy s bolestí ruky a chtějí té ruce ulevit. Ten výplet Luxilon Smart je skvělý, je trošku dražší a nemá úplně jako dlouhou životnost, tak abyste s tím počítali. Ale fakt je velice, velice příjemný. Pokud bychom chtěli nějaký podobně příjemný nebo trošku příjemnější výplet, ale s maličko větší životností, tak tam doporučuji výplet Solinco Confidential, který má tu životnost už delší, není tak moc pružný, dá se naplést na víc kilo, tak je to už taková varianta, kde získáme víc přesnosti. Osobně pro pokročilejší hráče, kteří už mají techniku zvládnutou a chtějí více přesnosti, doporučuji výplet Wilson Revolve. Je to můj oblíbený výplet, který používám vlastně i v těch prostavkách. Je to výplet, který už je trošku tvrdší, není tak moc pružný, ale poskytuje skvělou odezvu do ruky a dává míčům hodně přesnosti. Ale podobných výpletů jiných výrobců je celá spousta. Tak můžu tady zmínit kromě Wilson Revolve, Technifiber Razor Code, který je taky můj oblíbený, Babolat RPM Blast, Head Hawk, Yonex, Polytour Pro, to jsou hodně podobné výplety, které doporučuji pro pokročilejší hráče, spíše do té rakety Wilson Clash 100 Pro a Clash 98. A pak tady byla otázka, jaký výplet pro hráče, kteří hrají jednoruč. To je těžká otázka, je to asi jedno, jestli hrajete jednoruč nebo obouruč, ale spíš, když to vezmeme, že ten jednoruč je opravdu náročný úder a co mám zkušenosti, tak většina rekreačních hráčů s ním má dost problém a většinou je tam chyba to, že hrají míček za sebou, tak tam bych zkusil spíš
pohodlnější výplet, protože ten nám tu hru usnadní a díky tomu třeba tu techniku zvládneme trošku rychleji a potom se osmělíme a dáme si tam třeba tvrdší, náročnější výplet. Takže pro ty z vás, co se teprve učí, tak doporučuji nějaký pružnější výplet. Jak jsem říkal, třeba ten Luxilon Smart nebo Solinco Confidential. A na kolik kilo vyplést výplet v raketě Wilson Clash? Zase je to individuální a jde o to, co od toho očekáváme, jak jsme pokročili. Pro začátečníky doporučuji spíš méně kilo, 23-22, pro ženy 21-20 třeba. Také záleží na tom výpletu, toho Smartu je to vlastně dáno, tam může být 20 nebo 18 až 22. U těch dalších výpletů je tam to rozpětí větší, ale u těch začátečníků bych volil méně kilo, 22-21. U pokročilejších hráčů bych doporučoval více kilo, 25-24, protože, jak jsem říkal, ten rám je opravdu pružný, tak se nemusíme bát dát více kilo. Pokud chceme opravdu maximum přesnosti, tak bych se nebál ani 26-25 kg, protože samozřejmě pokud jste hodně pokročilý hráč, který má tu techniku zvládnutou, tak v kombinaci s tím pružným rámem to nebude špatná volba. A dostávám se k odpovědi na tu zásadní otázku, jestli je Wilson Clash nejlepší raketou pro rekreační hráče. Říkal jsem to už mockrát. Nedá se říct, že některá raketa je nejlepší ze všech. Je to o našem pocitu, každého z nás, protože každý hrajeme jiným stylem, máme jiné priority a podle toho potom je ten výběr rakety různý. Ale na čem si trvám, tak je, že Wilson Clash je nejuniverzálnější raketou. Wilson dokázal v této raketě neskutečně zkombinovat vlastnosti, které se rozchází nebo jsou protichůdné, jako je pohodlnost a pružnost rámu a hodně slušná přesnost a stabilita. K tomu přidává snadnou ovladatelnost a tím se stává vhodnou pro opravdu velice široké spektrum hráčů, od úplných začátečníků pro ty pokročilejší nebo hodně pokročilé hráče a trenéry. A právě v tomto si myslím, že je nejlepší, v té univerzálnosti. Jasně, jsou na trhu rakety, které jsou pohodlné, ale ty nemají tolik přesnosti. A pak jsou rakety, které jsou přesné, ale ty nejsou tak pohodlné. Neznám raketu, která by byla podobná, jako je Wilson Clash. Není to proto, že je značka Wilson má oblíbená. Je to opravdu zkušenost, těch raket jsem vyzkoušel za poslední 2 roky opravdu velké spousty. A raketa Wilson Clash po těch 2 letech je inovativní, výjimečná a nedá se srovnat s žádnou jinou. Proto bych to chtěl uzavřít tím, že podle mě raketa Wilson Clash je opravdu skvělou volbou pro téměř každého hráče, pokud si chce ten tenis trošku ulehčit. Na testovacích dnech se mi stává, že hráč si raketu Wilson Clash vezme do ruky, odhraje pár úderů a pak ji odloží s tím, že je hrozná. A úplně se jim nedivím, protože ten pocit ze hry s ní je jiný. I ten zvuk při úderu je jiný než u ostatních raket. Je potřeba té raketě dát šanci půl hodinu, hodinku a pak si zvykneme na ten zvuk a na ten pocit a potom se projeví ty její vlastnosti. A teprve potom uvidíme, jestli nám ta raketa sedí nebo nesedí. Tak pokud o raketě Wilson Clash přemýšlíte, tak si ji zkuste a dejte jí šanci a pak uvidíte, jestli je pro vás vhodná nebo není. Raketu Wilson Clash jsem doporučil už mnoha hráčům a zpětná vazba od nich je taková, že ještě nikdo si nestěžoval a spíš si tu změnu pochvaloval. Tím vás nenutím, abyste si ji vybrali. Jak to říkám vždycky, je to o pocitu každého z vás. Vyzkoušejte si ji, dejte jí šanci, hrajte s ní hodinu a uvidíte, jestli vám sedí nebo nesedí. Ale podle mě je to opravdu výjimečná raketa, která si stojí, nebo která stojí za pozornost, ať jste začátečník nebo hodně pokročilý hráč. A nyní k soutěži, kterou děláme společně se Sportobchodem. Dole v popisu videa najdete odkaz na krátký formulář, který když vyplníte, tak máte šanci vyhrát raketu Wilson Clash. A při počtech sledování mých videí máte velkou šanci, že ji vyhrajete, tak držím palce. A budu moc rád, když do komentářů pod videem napíšete, jestli jste raketu Wilson Clash zkoušeli, jak se vám s ní hrálo, jestli vám sedla nebo nesedla a čím.
anebo že ji máte a proč jste si ji vybrali. Budu moc rád. A sledujte můj blog, Facebook a Instagram. Tak se držte, buďte zdraví a čau.